Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 28. let's play ze hry From Dust. V minulém díle jsme se už snažili ukončit tohle poslední kolo a dneska se o to budeme pokoušet dál. Takže já jsem koukala na spoustu videí, slíbila jsem vám, že zjistím, co musím udělat pro to, abych to dokončila. Opravdu jsem koukala na spoustu videí a v každém, ale úplně v každém tom videu řekli, že prostě nevědí, jak to udělali a prostě jen tak si tu hráli a z ničeho nic se jim tu začalo tam mluvit vypravěč a pak už mohli postavit vlastně ten průchod. Vždycky řekli, že nevěděli, jak to udělali. Nevím, jak to mám udělat já. Vždycky se jim to povedlo ještě dřív, než vůbec měli ty ochrany na těch vesnicích a já opravdu nevím, fakt nevím, jak to mám udělat. Jediné, co mě napadá, že bych mohla ještě dodělat ty kytky, protože tu mám vlastně dva druhy, myslím ty stromečky, jak je tedy ten hořící. Tak tu mám ještě vodní někde, před chvilkou jsem u něj byla. Jo, tady. A ještě by měl být bouchací, jenže nám se minule nevedlo jeho udělat, takže to ještě jednou zkusím. Už si ani nepamatuju, čím to bylo. Zkusím shift krátký. Jo, bouchací stromeček. No hurá, jak to, že najednou je tu bouchací stromeček. Fajn, udělám jich tu ještě pár. Pár. Aha, já už vím, jak se to mění. No vidíte, to jsem na to hezky přišla. Minule jsem se o to snažila snad celý díl. Takže se to mění tím, když víckrát zmáčknete ten shift po sobě. Krátký shift. Tak jo, takže zkusím vypnout. Jo, vypla se napovědu. Vypnu tohle. Vypravěči, mluv. Já chci už do té brány. Vypravěč nemluví, takže předpokládám, že toho musím postavit víc pro to, abych se dostala do dalšího kola. Takže jdu něco dál stavit. Napadlo mě, že bych mohla postavit třeba obrovskou čtyřku. Jo. Obrovský ostrov a z jedné strany bych udělala, aby tam padala láva a z druhé strany voda. To by bylo hustý, to by určitě vypadalo dobře. Tak jo, ale musíš trochu povyrůst. Šup, hodem do toho ještě. Ježíš, já mačkám krátký, dlouhý, dlouhý, dlouhý. No, šup, šup, šup. Jo, už rosteš? Ježíš, nedrkuj mi, vulkane. Už roste. Bohužel, jak je z písku, tak se bojím, že bude propadat. To jsem to udělal moc u kraje, jsem nevěděla, že už je ten kraj tady. Fajn, teď lavu, jednička. A trochu to pokropím, aby to stuhlo. Tak. Ještě bych mohla taky používat X-ko, že? Trochu. To jsem moc nepoužívala, takže X-ko, X-ko, X-ko nic nedělá. Tak se vyprdneme na X-ko. Takže lavu nechám a udělám tu malou sopku. Udělám ji z téhle strany a poteče dolů a z druhé strany udělám gejzírek. To hora dvou tváří. Jedna tvář lávová a druhá bude vodní. Až přijdu na to, kterým to témem. Jo, dvojkou. Tak, a to je malý shift. Co? Co to píšou? Ne, nevím, něco o soli? Já nevím, psali mi sem něco, že to má být na písku, takže já tam tomu hodím ještě trochu písku. Bohužel se moc nevede. Jak to? No tak, písečku, zůstaň tu. Jsem si to pohřbila, nevadí, já to zase osvobodím. No, dobrý, už tam něco teče. Ježíš, a ten písek zase mizí. Co mi to děláš? Tak to se mi moc nepovedlo. Mně se nějak nechce nic vejít. Nechám to být, ono to za chvíli poteče. Ale tady to začíná vypadat dokonce i hezky. Ty jo, koukejte, co ta voda udělala. To byla až tady nahoře a ono se to celý propadlo i tou skalou.
Zajímavý, ty jo, také useklá skála. Tady máme sopku, která vlastně nebývala sopka, lávové jezero. No nic, já si nechám zaplou zemi a jdu něco dál stavět. Oni taky pořád něco stavili a najednou tam se jim to povedlo, takže já jdu stavět dál. Nevím, co jdu stavět, prostě si jdu jen tak stavět. Tak. Nevím vůbec, co dělám. No, takže zvětšíme tenhle ten ostrov, nevím, co z toho bude. Třeba to tady spojíme s tímhle s tím ostrovem, který ani nevím, co tu dělá. Tak. Uděláme tady menší pevninu a uděláme tady jezero. Jo, to bude dobrý. Já bych spíš používat něco, co se moc nepoužívala, že? Water je dvě, malý x-ko, dám to někam sem. Už? X-ko dávám! A jo, x-ko nemám dát, já mám dávat cheat. Pardon, jsem si to spletla. Tak jo, to takhle můžeme nechat. Tady dám třeba víc vody. A nebo ne. Tady ještě udělám, ježišmarja, čtyřku. Tady ještě udělám trochu víc té pevniny a tam dám třeba vodu. Přímo přes to tam, aby se mi to nějak započítalo, nebo jak to je. Tak jo, čup, ještě. Ty jo, to jsou nějaký pahorky tady. Tak jo, tak jsem vytvořila pahorky a ty pahorky zaliju vodou. Tak. Tak vodičku, ta je dvojkou. Tak jo. Zalijeme to celý. No tak, já chci, aby už se to dokončilo. Tady to, je, stromečci. Tady to zalijeme, tady. Ne do vesničky, nezalijeme vesničku. Tady uhasíme vodičku. Vodičkou jsem chtěla říct. Ježíš, já tu celou dobu říkám nějaký kraviny. Tady uhasíme ohníček. No, fajn, už je to všechno uhašený, pusťte mě dál. Je, ne. Pozor, to jsem zase nechtěla. Tady to se mi vůbec nelíbí. Teď to uhasíme celý takhle. Pozor na vesničku, vesničku brance. Tady to uhasíme ještě, tady to je. No tak, neuježděj mi ruko. Tak a pusťte mě dál. Zapnu si vegetaci, protože je všechno zničený. Stromeček se mi tu nelíbí, takže si zapnu. A jo, já jsem zapla kytky. Počkat, ono to něco psalo. To je jedno, dám X, aby zmizel stromeček, protože ho tu nechci. A dám dlouhý shift. Hustý. A tady taky dám dlouhý shift. Hustý. A tady taky dám dlouhý shift. Ne, tady to už zase všechno hoří. Hustý, ono to přestalo hořet. Ježíš, koukněte, jak to hoří od toho. Pení ty kytky jsou i v té lavě. Hustý. A tady to zase nechcete jíst, takže sem dáme kytičky. Je, oni jsou kytičky ve vodě. Já chci udělat vodní kytičky, jak udělám vodní kytičky. Nevím, jak udělám vodní. Dám je prostě do vody. Ale jak to zase hoří všechno. Ježišmarja, to radši nechám. No, tak se nám to zase dneska nepovedlo se dostat dál. Už vůbec netuším, co mám dělat. Fakt už vůbec nevím. Tak zase dám kytičky pryč. A zase sem dám. Tak. Jak to, že to odebírání kytek je větší než to, co dávání kytek? Co bych tu ještě tak mohla udělat?
Co když si zapnu tady to a... Ježišmarja. To jsem nechtěla, chtěla jsem si zapnout... Jo, chtěla jsem si zapnout písek a chtěla jsem tady udělat trošku díru. Že bych tam dala vodičku udělat tu jezero nějaký krásný. Tam bouchl strom. Tak. Aha, tady to bude průtok, to bude nějaká řeka nebo tak. Jo, to je dobrý. A poteče tady takhle, tady. Tak. A tenhle ostrůvek zvětším trošku, takže si zapnu. Jo, to, tohle můžu nechat a trochu zvětšíme, aby ho nepotopila vodička. A dáme sem ještě jeden proud. Vypnout čtyřku, jo. Dvojku. Xko ne, shift. Jo, tady to vlastně zase nepůjde, protože to je sůl. Ta sůl, jo. Psali tu něco o, jo, soil. Je to sůl? Já nevím, ale to je jedno, ono to teče, takže v pohodě. Teď to uhasíme, tady zase teče ta lava, kudy nechce, aby tekla. Takže uhasíme ještě tohle. Zapneme si tsunami, aby se uhasilo tohle. Nebo já nevím, já to nepotřebuji hasit, ale chci vidět, co to tsunami udělá. Takže druhý shift. Jo, a pojď. Ne, odkud jdeš? Já chtěla z jinudy. Já chtěla tady odtud. Ty hloupá vlno, ty mě vůbec neposloucháš. Koukám, že už ten díl celkem prodlužil, za to se omlouvám. Už by to fakt mohlo končit, ale že? Tak, vlno, už jsi tam? Není tu ještě, ale jo, už tu je. Co když dám dlouhý X na to? Ne, nic se nestalo. Has to vodu! Ne, ona se vypařuje, koukejte, jak se vypařuje. Jo, ona se skoro celá vypaří. Ne, nevypaří, jenom trošičku se vypařuje. Ale není moc vysoká, teda moc daleko nedošla. Vysoko. No nic, tak... se vlno zase mě. Třeba někdy příště, jo? Ahoj. Rozpadí se už. vidíte, já mám potopený ten krásný ostrůvek. No. Tak to vypadá, že poslední díly From Dust budou jenom o stavění jakéhosi ostrova, který ani nevypadá jako ostrov, ale jako směť buchvíčeho. Co, jo, ještě, víte co, já to ještě tady uhasím. Všechno, tentokrát to budu hasit pískem, protože ten taky hasí dobře a nechci, abych si něco potopila zase omylem. Tak a ještě někde to hoří? Je to hořící ostrov, tady to hoří vždycky. Jo, tady to hoří. Tady se mi to nechce stavět. Ještě tady? Koukejte, ono to je čím dál chybníč. Zajímavé. Jo, tady to už akorát přestalo. Tak jo, takže to už asi nechám bejt. Tady se vytvořilo jakýsi jezírko v písku. To je po té tsunami. No a... počkejte, ještě tady to upravím trochu, já nechci, aby to teklo do těch stran. Tak. Tak jo, takhle by to šlo, že? A poteče to snad jenom sem dolů, než to zase vybouchne, protože pak se to zase zvětší. Tak jo, ještě tady tu hasím. Ještě tady to, ne, proč to tu zase všechno hoří? Tak mám plán už rovnou i pro další díl. V dalším díle se pokusím trochu jim tady zkrášlit ty vesničky, protože třeba tady ta, tady tam má všude kolem sebe vodu. Je takhle napůl na nějaký skále a to není vůbec hezký. Tady ta, to ještě ujde.
Ostatně ani nevím, kde jsou. No tady to je na pahorku a taky všude kolem sebe má vodu. A tady to je úplně štíkmo nějak. Tak to v minulém díle zkusím nějak zlepšit. Ježišmarja. A uvidíme se teda tam tak u dalšího dílu. Mějte se, ahoj.